Já jsem rád, že jsem nyní na zvláštním místě, protože já jsem v politickém podcastu Adama Blíšťana. Jsme na Sokolovské ulici, můžu prozradit. Příšerná doprava ulici, příšerná. A samozřejmě já bych se ho chtěl zeptat, kdyby o svém podcastu řekl pár vět, a protože musí být maximálně stručný, tak ho vyzkouším, jestli bude schopný říct v rychlosti a stručně, co je to za podcast. Tak zdravím, je to podcast o politice, o společnosti pro lidi, kteří se chtějí dozvědět něco, ale možná nemají ty témata čas studovat každý den do hloubky, takže se svýma hostama snažím o těch tématech mluvit tak, aby když to člověk poslouchá, tak aby získal nějaký základní přehled a věděl, co se děje, co je důležitý. A mě by moc zajímalo, jak ten nápad vznikl, protože přece jenom ne každý začne dělat podcast, být dneska už těch podcastů je hodně. Jak se to stalo, že jste si řekl, pustím se do toho? A co bylo nejtěžší na začátku? A v rychlosti stručně, na Twitter máme 2.20. Já jsem dřív psal blogy, ale pak jsem zjistil, že lidi úplně blogy o politice nečtou, tak jsem hledal nějakou formu, která by pro ně byla stravitelnější, takže jsem přišel s podcastem. No a nejtěžší bylo určitě první rozhovor pro mě, protože jsem byl obrovsky nervózní a jsem rád, že to dobře dopadlo a té doby těch rozhovorů bylo už pár desítek, takže už je to o něco lepší. Skvělé. Poslední otázka. Jste šťastný? Dělá vás to šťastný? A baví vás to samozřejmě, to je na vás vidět. Je to tak? Jo, baví mě to hrozně a jsem šťastný, že to dělám, protože si myslím, že trošku, že můžu mluvit o těch věcech, které jsou důležité pro to, aby ten svět se vyvíjel správným směrem. Máme posledních 10 vteřin. Řekněte reklamu, kde vás můžou lidi slyšet. V rychlosti. Na Twitteru Adam Blíšťan nebo politickýpodcast.cz. Výborně, děkuju, přeju všecko dobré a moc děkuju za vaše pozvání. Děkuji taky. A ukážu ještě prostředí. Skvělé, děkuju.